Ahoj, zdravím všichni nadšené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Máme začátek nového měsíce a dneska v noci pršelo. Jsem vášnivý houbař a samozřejmě z každého deště mám obrovskou radost, protože to znamená, že začnou růst houby, že se příroda zase po takové době napila a zase začne něco pořádně růst. Takže mě to klasicky zase hned vyhnalo do lesa, netrpělivost je veliká. Uvidíme, co najdu. Já bych si strašně moc přála dneska kotrčka deřavý. Tak uvidíme, jestli se to zadaří a já doufám, že jo, takže držte všechny pěsti a vyrážíme. Tak, teď jsem tady měla moc pěkné nálezy lišky obecné. Tato houba je moje oblíbená, je to houba, která tady teď roste v podstatě jen v té vysoké trávě. Díky tomu si zřejmě udržela vlhkost, aby přežila ty opravdu dlouhé parné dny. Takže docela pěkně tady lištičky vyrostly. Tato houba je žlutá, takže se jí dost často říká také kuře nebo kuřátko. No a víte, že tato houba je všestranně využitelná v kuchyni. Já mám asi nejradši jen taky hodit pod maso nebo na topinku a docela dobrá je z ní také krémová polévka. Jinak lišky v podstatě rostou jak v listnatých, tak i v jehličnatých lesích. Není úplně vybíravá, i když v těch jehličnanech roste asi o kapku víc. No a já tady prostě pár kousků teď měla, uvidíme, jak to bude dál, ale myslím si, že to bude teď spíš ojedinělá záležitost, protože to sucho bylo poměrně dlouhé, takže mimo tu trávu to úplně nevidím. Ale uvidíme, tak jdem dál. Tak, co jsem čekala, to přišlo. Vzhledem k tomu, že panovalo sucho, tak mi bylo jasné, že porostou hlavně a především ryzce syrovinky. Je to houba, která sucho má ráda, opakuju to dost často, takže tady máte ten důkaz, že zkrátka ty houby v tom suchu opravdu rostou. A toto je borový les, kde ta pravděpodobnost ryzce syrovinky je vysoká. Tak tady si pro mě les připravil opravdu krásný pohled na houbu schovanou v mechu, k tomu šiška. Ježíš, to jsou krásné pohledy dneska. A k tomu ryzec zase ve skvělé kondici. Takže co víc si může houbař přát, je to nádhera. Tak další ryzec ve společnosti borůvky, tak tu trhám a podívejte se. To je nádhera. Další krásný kousek. To je žužolabůžo toto. Tak, zaklopíme důlek. No, dokonalost. Ty lupeny. Je to fakt krásná houba. Já se vždy kochám každým kouskem. Paráda. Tak šupsním do košíku. Tady vám ještě ukážu ten krásný detail. Mléčko tady už taky trošku teče. Tak tady vám musím ještě ukázat u dalšího kousku ten detail těch lupenů. Nejen, že tady jsou kapky mléka, ale také kapky toho deště, který dnes v noci napadl. Je to úžasný. Tak, jsem zhruba v polovině svého okruhu a podívejte, jaký se mi tady teď otevřel výhled. Musím vám tu krásu takhle ukázat a nasdílet, protože to je pecka. Tak, jako další houbičku tady mám krásnoporku žemličku. Tato houbička mě tady mile překvapila. Opravdu po tom suchu člověk nemá moc velké nároky a požadavky a je zkrátka rád za každou houbu. Tato houba je jedlá, i když tak nevypadá. Je to podzemní choroš, takže je potřeba sbírat pouze mladé, opravdu mladé plodničky, které jsou ještě šťavnaté, měkoučké. A poznáte to tak, že zkrátka do té houby zakrojíte nožem. Pokud vám bude houbou projíždět jako po másle, tak se můžete zaradovat, protože jste našli plodnici vhodnou ke konzumaci. Tady jsou starší i mladší kousky, ze spoda jsou nádherně bílé, šťavnaté, takže já něco do toho košíku určitě dávám. Tak, tady máte důkaz toho, že ryzce opravdu nejvíce rostou v borovém lese. Tady ty krasavce jsem teď tady vydloubla a je to paráda. Krásné pokoukání. Tak, na závěr vám tady ještě ukážu monstroryzce, který tady na mě čeká. Mlíko z něj teče všemi směry, ale tyjo, to je macek. Neuvěřitelný. Tak já jsem se usadila, podívejte se, jaké bomby tady zase mám. Neuvěřitelný, plný les ryzců syrovinek. Řekla bych, že ještě tak dva košíky jsem tady v podstatě nechala, protože jsem přišla pozdě a stejně už bych to neměla kam dát. Už byly za zenitem, jako fakt milion syrovinek tady zůstalo. Kdybych přišla tak o týden dřív, tak si myslím, že nůž je přinést. No a co s tím dneska budu dělat? No, určitě něco zpracuju a taky něco podaruju, protože jedna moje známá má dneska narozeniny. Takže věřím, že z toho to bude mít úplně obrovitánskou radost. No a jelikož spěchám samozřejmě na oslavu, tak už se dneska rozloučím. Doufám, že se vám tato houbařina líbila, já věřím, že ano. Můžete mě podpořit odběrem kanálu nebo nějakým hezkým komentářem. No a já šupajdím, mějte se moc hezky, sbírejte houby a zase někdy z lesa, ahoj.